Takže ahoj, vítám vás u mého druhého videa. Moje pomocnice Brda je tady zase se mnou, tam už se nemohla dočkat natáčení. A v první řadě já vám chci poděkovat za to, jak jste koukali na to předchozí video, vlastně na moje první mluvící video. Já jsem vůbec nečekala, že to bude mít takový úspěch. Přišlo mi od vás strašně moc děkovných zpráv o tom, že se vám to líbilo, že vám to strašně pomohlo, už kolik z vás ten dort vlastně dělalo podle mě. Takže já vám chci fakt moc poděkovat, budu moc ráda, když se mnou zůstanete i nadále. A protože spousta z vás mi i psalo, že vlastně nejsou úplně na sladký a že bych chtěla jako něco slaného, tak jsem neváhala a říkala jsem si, že bych pro vás mohla natočit video, který by se věnovalo pravýmu italskému risottu. V první řadě vám chci říct, jakou použít rýži, protože to je alfa omega celého tohohle z toho jídla. Ukážu vám, jaký jsou rozdíly mezi rýží, potom vám řeknu, jaký ostatní suroviny použít, něco si o nich povíme. Ukážeme si třeba, jak udělat jako strašně dobrý a rychlej zeleninový vývar, který se na risotto používá. No, prostě vám řeknu spoustu super věcí, takže doufám, že se mnou vydržíte až do konce. Pojďme na to! Než se pustíme do přípravy risotta, potřebujeme vývar. Stačí nám v klidu zeleninovej. Já vám teďka ukážu, jak ho dělám já a proč ho tak vlastně dělám. Mám tady připravenou zeleninu a mám tady připravenou nepřelnávou pánev. Já tu zeleninu teď budu vlastně na sucho opékat. My vlastně nepotřebujeme žádný přídavný olej a nechceme ji smažit. Chceme prostě, aby ta zelenina na té pánvi lehce skaramelizovala, takže ji opečeme do hněda a oni se v ní vlastně jakoby začnou aktivovat všechny ty jako voný složky, ty cukry a vlastně ona nám pak do toho vývaru pustí víc té svojí síly. Takže jdem na to. Takže já tady mám řapíkatej celer, dvě cibule, dále tady mám dvě menší rajčátka, nebo můžete samozřejmě použít jedno celé, dvě mrkvičky a vlastně tu zeleninu moc nekrájím na velké kousky. Mrkev mám rozpůlenou na polovinu, to samý cibulku a řapík a rajčata nechávám celý. Co tady ještě mám připravený je petrželka, a to jak kořen, tak i nať. Takhle, když si tu zeleninu opečeme a dáme ji do vroucí vody, tak nám opravdu stačí nějakých 30 minut. Zeleninový vývar vlastně můžeme dělat rychle. Oproti tomu, když děláme masový, ty musíme táhnout pomaličku. Nicméně u toho zeleninového opravdu stačí, když to dáte na devítku a nebudete si toho půl hoďky všimat. Výsledkem bude úplně výborný, chuťově vyvážený vývar. Já si to tady otočím. A hnedka, jak tu zeleninu dáme do vývaru, tak si řekneme, jakou rýži vlastně použít. Protože já jsem, ačkoliv jsem si to nemyslela, tak jsem vlastně i u mých známých viděla, že spousta lidí vlastně neví, jakou rýži použít, neví třeba, jako kde ji koupit. Přitom v dnešní době, což je super, je ta rýže celkem dostupná. To znamená, že ji seženete ve velkých supermarketech, ale samozřejmě je lepší udělat si takovou tu hezkou chvíli a jít si do nějaké třeba italské speciálky a tam si nakoupit i čerstvý parmazán a takový tyhle italské dobroty. Jinak italský risotto vlastně v Itálii se řadí do takzvaných teplých pokrmů, kterým se říká primi piatti. Ale v České republice, pojďme si říct, to většinou všude v restauracích máme jako hlavní schod a často se k tomu podává i maso. Já teda jsem masožravec a úplně proti tomu nic nemám, nicméně třeba v Itálii to fakt zvykem není, jenom je pár výjimek, jako třeba milánský risotto, to je takový to s tím šafránem, to žlutý, ke kterému se podává takzvaný osso buco a to je telecí koní porušení. Tak vývar se mi vaří a já tady teďka pro vás mám na ukázku dva druhy rýže. Ten správný a ten špatný. Tady mám rýži jasmínovou, která má dlouhý zrna a je taková průhledná. Tady máme rýži, která se jmenuje Carnaroli. Už jenom když ji takhle vezmu do ruky a jenom ji trošku promnu a podíváte se na moji ruku, tak vlastně vidíte, jak ona pouští škrob a to je přesně to, my potřebujeme. Protože ten škrob vlastně nám vytvoří takovou tu krémovou konzistenci. Z toho vychází jedno úplně mega základní pravidlo a to je, tu rýži nikdy nepropírejte, protože my ten škrob právě potřebujeme. A teď se pojďme říct, co vlastně za druhý rýže my můžeme použít. Jak jsem řekla, já tady mám Carnaroli.
ještě máme dva druhy rýže, které jsou takový nejznámější, a to je Arborio anebo Vialone Nano. Co mají ty rýže společného, je to, že jsou v podstatě se středně velkýma kulatýma zrnama a mají vysoký obsah škrobu. Ostatní rýže, jako je třeba taková ta parboiled a tyhle sty, na to se fakt vyprdněte, protože s tím nikdy nedocílíte tý pravý krémový konzistence a akorát byste to jídlo tím hanili. Takže kdybyste se mě ptali, jakou rýži vám doporučím, tak vám asi jakoby řeknu, že je to jedno, protože všechny tři druhý rýže, Arborio, Carnaroli, Vialone Nano, jsou super. Každopádně, co se týká Arboria, tak Arborio je trošičku víc náchylnější na rozvaření, ale zase strašně dobře vstřebává chuť a u nás v Čechách musím říct, že je asi jako nejdostupnější, seženete ji fakt už dneska skoro v každém supermarketu. A Vialone Nano a Carnaroli, ty se doporučují zase mínzdatným kuchařům, protože tak nerozvaříte, ale zase se říká, že vlastně jako trošičku míň vstřebávají tu chuť. Já si myslím, že zase tak velký rozdíl to není, protože nejsme žádný šéf kuchaři. Takže všechny tři druhy rejže jsou super a ostatní na ty úplně zapomeňte. Tak já myslím, že o rejži jsme si toho řekli šíleně moc, ale teď se pojďme podívat ještě na další suroviny. Já tady mám šalotku nakrájenou. Můžete použít bílou cibuli, můžete použít i klasickou tu naší cibuli, kterou používáme v domácnosti. Nicméně já mám nejradši šalotku, je to z toho důvodu, že ona jak je malinká, tak potom se strašně dobře krájí najemno. Ta cibulka by opravdu měla být hodně na malý kousky nakrájená, aby se v tom risotu jakoby ztratila. Pak tady mám sýr a u toho bych se ráda zastavila. Mám tady Parmigiano Reggiano, je to sýr, který je vlastně z Itálie a je chráněný značkou původu. Lepší sýr do risotta neseženete, už možná proto, že se mu říká risotto parmigiano, tak vlastně do něj tady ten sýr patří. Ano, existují náhražky, jako je třeba Grana Padano anebo Grand Moravia. Tu první variantu bych ještě tak nějak jakoby snesla, ta druhá už mi přijde opravdu blbá. Já si myslím, že to risotto se neděláte tak často, abyste si ten sýr nemohli koupit. Takže opravdu doporučuji to vyzkoušet a uvidíte ten rozdíl, jak je to fakt super. Zároveň nikdy si nekupujte, prosím vás, domů strouhaný sýr. Jako já to chápu, že vám to ušetří čas, ale je to fakt mega velký rozdíl. Vy vlastně, když si ten sýr koupíte nastrouhaný, tak je vysušený, vyčpělej, už nemá v sobě takovou tu vůni, chuť. Když si ho nastrouháte čerstvě doma, tak ten sýr vám prostě provoní kuchyni, je hezky takový jakoby vlhký a vlastně pomůže vám vytvořit tu krásnou lahodnou krému toho risotta. Jo, s tím, který si koupíte v obchodě už nastrouhaný, s tím prostě nedosáhnete tak dobrýho výsledku. Takže opravdu doporučuji udělat si, dát si tu práci a nastrouhat si ho doma. Pak tady mám máslíčko, bez toho se taky neobejdete, asi zklamu dietáře, ale prostě máslo je další z věcí, která vám vlastně na konci udělá tu lahodnou krémovou konzistenci. Pak tady mám ve sklenice nalitý bílý víno. To si myslím, že je taky taková důležitá věc. Nikdy do risotta nebo vlastně do každého jídla, který děláte, nelejte víno, který byste si rádi nenalili, například k tomu jídlu, nebo celkově, který byste prostě nepili. Protože vy potřebujete dosáhnout kvalitního výsledku s dobrým vínem. Pokud tam dáte víno, který vám nechutná, nebude vám vlastně chutnat ani to jídlo a není to tak nějak vůči tomu jídlu fair. Takže já tady mám rulanský šedý, to je Martinovo oblíbený. A můžeme se do toho pustit. Takže já už jsem se tady do hrnce dala 30 gramů másla. Ale ještě to do toho přileju vlastně trošičku olivového oleje. Dávám ho tam proto, protože potřebuji zvýšit takzvaný bod zakouření. Máslo má hodně nízký bod zakouření, to znamená, to je teplota, kdy se vlastně to máslo začne přepalovat. Ten olivový olej ho má až někde kolem 190 stupňů, to znamená, že já když ho tam přidám, tak to máslíčko mi vlastně dodá takovou tu jakoby lahodnou chuť, ale zároveň se mi nepřepálí. Teďka vlastně, až se mi to trošičku zahřeje, tak tam přidám tu šalotku, kterou mám opravdu hodně najemno nakrájenou a budu ji restovat. Ale pozor, nesmíte ji opravdu restovat do nějaký hnědý barvy, ani do zlatova. My chceme jenom, aby takzvaně zesplovatila, aby jako by zbělala a potom tam budeme po částech přidávat rýži. Váhejte cibulku často míchat, aby se vám z jedné strany spálila. Tak je super, když to zvládáte na co nejvíc stejný vlastně kousíčky, aby se vám všechny opekly stejně. Takže až se nám cibulka hezky rozvoní, vemte si rýži,
a budete ji tam teď po částech přidávat. Nemůžeme ji tam nasypat celou, protože vlastně risotto je o tom, že se ta rýže jakoby osmaží, než ji vlastně začnete podlívat vývarem a vínem. To znamená, já se tam teďka do té cibulky dám takové množství, které vím, že se nezvládne teďka opíct. Vždycky to promíchám a chvilku čekám. Teprve až v tu chvíli, kdy se mi ta rýže spojí s cibulkou a s tukem, tak tam začnu přidávat další část. Takže když mám rýži pěkně spojenou s cibulkou a s tukem, můžu vzít víno a podlít to. Na 320 g rýže Carnaroli jsem si připravila asi 200 ml vína. Víno máme nalitý a teď budeme vlastně čekat, až se nám ten alkohol vypaří. Já to vždycky dělám takhle a čuchám furt k tomu. Samozřejmě to nesmíme zapomenout míchat, aby se nám to risotto nepřipálilo. To by byla velká škoda. A vlastně v tu chvíli, kdy neucítíte žádný alkohol, tak je ta pravá chvíle přidat vývar. Nádherně voní, škoda, že tady nemůžete bejt. A důležitá věc je, že my ten vývar musíme do risotta lejt horkej, ne-li vroucí. Protože kdybychom ho tam lili studený, tak bychom pořád vlastně přerušovali ten proces, kdy se ta rýže jako strašně chce dovařit, aby bychom ji pořád jako ochlazovali. Takže to si myslím, že je hrozně důležitý point. Do toho risotta vždycky dávejte jenom maximálně dvě sběračky naraz. Nikdy risotto neopouštějte. To je prostě taková jakoby jedno z největších pravidel, že vy o toho risotta vlastně musíte stát. Ono je jako relativně rychle hotový, ale zároveň ho nesmíte opouštět. Je to prostě jako miláček můj. Takže já si myslím, že naše risotto je uvařený skoro al dente, to znamená na zkus. A teďka do něj musíme vlastně dát ty nejdůležitější přísady. Já tam vždycky ještě dám takhle trošičku toho vývaru, který nám pomůže vytvořit tu krému. Ale ty dva hlavní aktéři je právě ten parmezán a máslíčko, který jsem si dala vychladit do lednice. Takže jak můžeme vidět, to risotto je takhle tekutý. Tohle je vlastně náš vstup, než my tam dáme ten parmezán a maslíčko. Takže jdem na to. Já tam takhle hodím pár kousků vždycky. Dáme tam ten parmezánek. A jak já vlastně říkám vždycky v mých receptech, a teď budeme energicky míchat, jo? To znamená opravdu pořádně, aby se nám tam hezky rozpustilo to máslo. Budeme pomalu vytvářet vlastně tu krému. Jestli jste si všimli, tak jsme vlastně zatím kromě vývaru nepoužívali sůl. Je to z toho důvodu, že právě dáme slanější vývar, dáváme tam slaný sýr. To máslo je taky trošičku slanější, když to tak vezmeme. A nechceme to risotto mít zbytečně přesolený. Takže já tady teďka budu míchat, dokud se mi nerozpustí to máslo. Já to teďka ochutnám. Trošičku soli to chce, ale napadá mě, když jsem teďka míchala, že pokud budete dělat svoje risotto s mořskýma plodama, třeba s krevetama, nepoužívejte sýr, vlastně parmezán se vynechává, když se používají mořský plody, protože vlastně ono to není moc dobrý k sobě. To je jen takový pravidlo. Takže já to zase vymíchám. Jinak risotto se většinou servíruje vlastně do hlubokého talíře. Za chvilku vám ukážu jak. Já myslím, že je to naprosto perfektní.
teď si to naservírujeme. Je dobrý použít vlastně hluboký talíř, takhle si to na něj naneste a potom a takhle ze spoda poplácejte. A vždycky říkám, že budu dát na prdelku. Tak, ono se vám to takhle hezky rozprostře. Já jsem si tady připravila rukolu a olivový olej, protože to parmazánový rezto mám takhle nejradši. Takže si to takhle naservírujeme na to krásně do prostředka a pokápáme to lehce olivovým olejem. No není to nádhera, když se na to podíváte, nemáte na to chuť, já teda šílenou, už se popravdě těším, až si to dám. Každopádně tohle bylo základní parmazánový risotto. Vy si podle sezon můžete to risotto přizpůsobit chuťově. Můžete dát chřest, hrášek, dýni, houby, zkrátka cokoliv, co vám vlastně chutná a do toho risotto se tak nějak chuťově hodí. Na mém blogu najdete spoustu inspirace, takže se tam podívejte. No a doufám, že se vám video líbilo, že mi dáte like, odběr a že se taky podíváte na můj blog, který je plný hezkých fotek. Tak se mějte moc hezky a uvidíme se zase příště. Tak pa!